Já Margita Steliková, nahrávám do natoč video takového krásného velkého brouka. Jo, byl to na kameny a já jsem to vzala do tohohle mističku, aby mě neutek, abych to mohla nahrát, natočit. Podívejte se a já ho potom pustím. Potom si ho pustím. Protože má rád přírodu taky, no. Bojuje, chce utéct. Až se natočím, neboj se, já tě pustím. Budeš pěkně po svých. No, jsi krásný. No, panička je hodná. Panička tě pustí, ano? Panička tě pustí, neboj. Hned to bude. Tak. Ano, Margita to pustí, protože taky potřebuje žít v přírodě. Na shledanou.